teraz jít main. Jde za kolečko. Juky, zabij ho. Ale, pojďte, to typka je solo. Já to. Tady, u domu je, tady pak. Dva tady jsou. U domu. Dead? Jučo, dead. Nice. Shake. No, to je typek. Nikde. Tady někde typek. V domu je však. V mainu. Typek u mě. Já dostanu hlavu. Do karmeta. Zaboxuj, Juky, vyfajtíme to, zaboxuj ho jenom, to vyfajtíme. Snažím. Ani nejde, já. Mě zvedneš, nebo? Kreklej? Mě zvedá, jo? Máš heal nějaký, mám jenom jo, míčka. Mám. Míčka. Má nice. Mě píkuje ten sniper, jeblej. Kreklej? Mám jenom hlavu, když jsem skočil, jak prostě. Nice. Kámo, já... Já taky dostanu ve skoku, kurva! On je nejlepší sniper, vole. Já na něho crashpadu. Sprejte mu zeď! Reboot! Dead! Nice! Potřebujem ty kundo jedna. Oh, kde vzal pumpu, když se rebooto? Kamu, že mi to stavět. Je nahy, Juky, prosím tě, zabij ho. Čekaj, jsi to hápek, ty idiote! Dičo. Kamu, tak, no, tak to jsou asi nějaký fake news. No tak já jsem dal. To je jedno, lení mu na hlavu, lení. Leníte hajl. Tam je 6 lidí! Krklej. Dede. On skočí dolů, kámo, ale... Karmita, kde jsou? Tam, mrkli. O, měl to šetl. Dede. Shake. No, je pushe! Já jsem dead, kámo. Ježiš, 220! Hahaha! Ježiš! Kámo, on je nejhorší hráč. I píčo. Kámo. Hráči jak... No to jsou godi, ale docela. Já dám matro na ně skoro. Takhle. Však on je dobrý, že ale... Kamo, ten mi dal si zlatý, nebo to je Brutus, kámo, má jednu, no. Nice, má jedno a dám mu za 35 bílý, kámo. Karmite. Tak má legit hard jedno. Kamo, přestaň utíkat. To se box stane utíkač. On je prostě pičus vyjebanej. Halo. Náš týpek se jde hrát celou arenu. On mi furt utíká, kámo. Ne, to ti jebe, no mě na hlavu. Ten zlatý Brutus si šel hrát celou arenu. Běž, já střílím. OK, kámo. To je největší pičus. On jenom utíká, jenom. Však ten Brutus si šel hrát na mé celou arenu, co ti zajebalo, kámo? Umři, ty buzerante. Spray, jo? Bílý! Umři furt! A to zadmi ještě jde někdo. Paru k vám, vole, na ní brdám. Tady hrát to vám. Ty buzerance, pojď sem, ty. Ty se zabiješ. Tam na typek je kde jako. Utíká, kámo! Aby ten nějaký brez dělal. JAAA! Pojď ty u tebe brzda. Jak jsi zabil? Já? Kde byl? Já nemůžu, já nemám aim, protože já tady mám prostě klávesnici. Ty tě mě v boxu vole. Já mám nervy, kámo, to jak hraju ti. Ne, ten ne, to byl jiný, to byl Brutus. Tak, nechceš jenom na sraf? Ne. Minus 37 dvakrát crack, nejlepší jenom, sorry guys. Aaaa, prosím, já potřebuji shieldy. Nice, třeba jsem god s těma bonspedama. Píču, proč bys byl dead? Močála skrklej! Bílý! To nejsem já, ty kokoté! Odraz mě! Oni zase furt utíkají, kámo! Ježiš mu...
Prosím, že mě nějaký shieldy. Come on, mám matrání shieldy, kurva. Tapek! 110! To je zepkou. Kurva, proč se mě? A jsem rád, že jste mě, že jste mě zkušel ten křák, ty čurákovi jebanej. Kamu, co dělá ten týpek? Však webka funguje, co melete. Krávní ten moje. What? Prosím, matro, kámo. Já nemůžu nikoho najít a už nemám matro. Ve sebe ty typce. Co na krknu, co mi dát za ty. Je v postu ty! DEAD! Juki, prosím, kamo, nech mě něco! To je můj kill, ty zmrde. Dej mě náboj do AR-ka. Nemám, dej mi matro. Matro mi dej. Jaž, dej mě náboj do AR-ka, já nemám matro. Za matro. Někde nahoře, jak reklej. Nice kiss, tam značit umři. Right now. Docela kreklej, čávo. Jo, kreklej. Druhý je kreklej, by the way. Dostává, dostává, padá, padá. Ty vole, nice, Skar. Mám swapper. Mám the swapper. Nekecám, má to koště, ale. To prostě běhá a dipuje s kartou. Je ti 12, dipuješ s kartou s agentem. Halo, co jsem dostal, jako? Dál, kamo. Dostal za 30 krek. Nevidím ho. Jedno. Prosím. Pomoc, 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 prosím. Minus 116. 22 jdeme das. Kamo, to co je, kurva. Dvakrát minus 116, guys. No mi das dostat 22. Čím na moje hápka, bro. Mám 200 matra. Kurva, nechně se střelou. Karmite, máš něco na hápka, matra? Dobrá ne, práce, Karmite, dobrá práce. Ještě jednou, to někdo bude hrát tak, že bude... Za kým tady... Co? Ještě jednou to bude někdo hrát v té areny, takže bude zakempený box s jeho teammate. Yuki, já nemám matro. Potom, co to začnu replay sám, mě boxne a zabiju mě vampam, vole. Yuki. Já potřeba, abys jsi šel ke mně. Mám skok, co jsi já? Já 200, no 300. Musíme holdit. Musíme hrát jak FNCS. 24, musíme zabít to trio, musíme zabít to trio. Aha, vlastně, ne, jo, on je jeden solař a jedno trio, musíme to trio zabít. 27. Je usprejuju, já mám 1000 nábojů, prosím, vejsni matro. Kde jsou? Ojebej! Oni se schovávají pod tím. To solo se docela chilluje pod náma. Tady pod náma, no. A come on. Dobrý, on jde sprayovat s náma! Sprayuje s náma! Jeden je u mě. Kreklej u mě. Přebím. Machilky zase a to. Nice, nice, nice. Pojď nahoru. Dobrý. Dobrý, má matro. Já taky mám matro. Oh. Někdo mě střílí. Jedno to nešokuje bylo. Au, co mi dál. Má krek. Kde je ten loot? Dead. To už je last, ne? Počkej, nepušuj ho. Aha, ok. Skáču. Uop, bum. Nice. To je jak hráli, kámo.